Powers, Powers! Takže tady máme zase video z Farming Simulator 20. Zase tady s Veltrou a Newlandem. Newlanda jsem se sypal v minulém videu, tak jak se stala nejdej, tak si můžu to kouknout. Je tam obrázek Chandira, i když si byl Newlandem, já tam jenom byl obrázek Chandira teda. Jak tady nezaměstnaný zasekává už ten ten. Ječmen tamhle dole, to ještě nemám posekaný, ale tady musím, jsme udělali velký pokrok. Tady mám už vyspaný dva bunkery, které vám ukážu klidně, jak to vypadá. Sice tady máme zase ty blbý lagy, ale už se to ani tak hodně moc nelaguje. Víte, už tam nejde vidět ta síčka, jak byla. Už se to nelaguje, takže je to lepší, tak jako laguje se to, ale míň už, ono jak to hraju víc často, tak už se to přestává lagovat. No. Jinak. Ještě mám dvě další mapy. V jedním se kam taky s tímhle, akorát, že s jiným traktorem a ještě s Newlandem, prostě vám ho ukážu, s čím sekám. Takže samozřejmě tenhle kombajn tam seká, potom traktor tam mám. Tenhle, to je Newlanda, že jo. Valník, mám Joskina tady. A na pole, tak mám tady, kde je ovas. Tam dole, jak je ten čtvereček. Prostě tam, jak je ta bavlna, tak nad tím je takový čtvereček hnědej. Tak tam sekám. Koukám, že tady zaměstnám se vždy jistí. Já se tady pořád koukám do toho blbýho, víte? Do toho blbýho zasmínku. Jinak ještě v tamtom balníku zeleným nemáme nic. S tou Veltrou tady hodně jezdím docela málo. Ten Veltr jezdí nic. Jak přemýšlím, co si potom koupím za postřikovač, až na něj budu mít. Přemýšlel jsem, že mi bude stačit tenhle klasický, ale já bych si radši vzal tenhle velký. Ale já si vezmu stejně ten klasický malý. A práškovadlo, tak vezmu asi tohle, i když spíš tohle malý, to je méně levnější na to, mám rozběrný 1000, což bych potom musel sekat sám to pole, a to já fakt nechci. Je trafik. No, to je zase ještě. Tak
Knusper und gedrückt sind. Harvesting? What the fuck? Ich hab jetzt mal so ein bisschen Hälfte. Kann ich mal so ein Jacob Doi? Слушай, понял, где не страни, три мотива. Ну, сейчас сверился ко мне кусаем. Тот, ладно, буду давать жерни на заднюю станцию, а нет. Повигался, ты что, я нам кукнул, откуда кто же давай. Ну, поиграть, откуда так будет. Слушай, на 10 шатку учите. Так, на 10 не, але... Прихапаемся, не? Те, я то думаю, спіш за местном, что вы то дали, я то не хочу закапать, просто. Я сам все то ты ко мне иду, так... Никому не иду, сын. Mimochodem, tohle už je nějaký šestý díl, jestli se nemýlím, nebo sedmý. Sám nevím. A nic. To si potom vyřeším podle toho, že zjistím, že se kouknu na video zasypání a potom tohle video vyšlu. Ale zase budu muset na ně moc říkat, protože hej. Já nevím, jak vy, ale já se bojím, že nestihnu podsekat tu pšenici, jo? Že už to je v té... No dobrý, není to v té Rome. Rome to v Etops, jakože to už musíš hned posekat. Kultivej. Já tak vypnu radši mat druhou a vyrazu. Jinak, co plánuju udělat, tak je, že si pořídím někdy, až na to budu mít peníze, tohle 8R-ko. 8R-ko. A nebo to 6R-ko, nebo co to je vůbec. RX za 505 000, kam, what the fuck, kolik stojí ten, ty fucky, kam, proč je všechno tak drahý, what the fuck, spíš toho 6R-ko se koupím asi, takže, vím, že jsem vám to ukazoval ještě už, kolik toho mám v tom vleku, ale
Vítám koukat. Já to mám rád, když vstával trama v tvojí motor a jsem byl to v kombajnu nebo někde venku, ale já jsem víc v těch strojích, jako. No, abyste si to užili, tak já vám tady dám pohled z kombajnu trochu. Tam mě moc vyjmí ty tři řádky, budu končit na tamtý straně a potom se pojede už tam dolů. No, dolů se pojede v křižní díláš. Nebojte se, já to jenom vyfotil. Nevím, jestli si to zvítal vůbec všem, že jsem to vyfotil, ale to vyfotil. Kámo, to má úplně dvě na ten jedný ještě. Podle mě, počkej. Dobrý. Proč ty debilové sekají půlkou lišty někde, kde není to obilí? Vůbec se nechápu. Potřebuju, aby bral co největší záběr, totiž aby jsem trhl na dvě lišty aspoň, a ne na tři. Takhle chci, aby si jezdil, kámo. A to fuck. Ale bez těch vínech, co dělat. A už ne. Vidíte tady ten pruh uprostřed? Ono tam nic není, ale ono to říká, že tam jsou vínechy, i když tam nejsou. To tady jsem. Kámo. Takže. Ale já chci jako nový traktor, což je to osmerka, že jo? A potom chci ještě aspoň tohle žený, ano. Se 10 litrů, to fakt. Pardon, tohle jsem nechtěl. Já chtěl jenom... Jo, tak máš, konečně. Nice. Konečně se to podařilo vyfotit. Jo, mnou vám se, takže jsem se vypnul mobil omylem.
Ale nevím, jestli to tam vidíte nebo ne. Mně se to nikdy ještě nestalo. Mám. Já chci sekat. Teď bych chtěl sekat prvně ten konoluřil. Já chci sekat řepku, kámo. Třeba. Já chci sekat řepku. A oni mají posekanou, že jo? Já jim mám posekanou na ty jajničce. Ale to mám po každý, že? Ale jačmen bude za chvilku posekanej. Juchu. A už jde, jo. Nakonec, konečně. A nic, počkáme, až se otačí. No nic, tohle je pro dnešní video, vše a čau.